A můžete začít, kluci. Povídejte. Povídej. Tak uděláme díry do flašky. A teď, čím níž je to, tak tím větší je tlak vody. A stříká to tím víc dál. Když je to níž, tak to stříká dál, než tady. Tady je menší tlak, než tady dole. No, pěkně. Pěkně, kluci. A jaký jev se tady uplatňuje? Hydrostatický tlak. Hydrostatický tlak. Výborně.